Dobrý večer. Předpověď pro prázdninové dny ukazuje od čtvrtka do neděle v Česku postupné oteplování. Nejslunečnější by měl být pátek a neděle. A neděle taky nejteplejší, do 17, na Jižní Moravě a v Polabí i 18 nebo 19 stupňů. Minulý víkend měli v Alpách skvělé jarní lyžování, často jenom v tričku, zatímco naše hory byly většinou v mracích. O velikonocích se to ale zřejmě otočí. V Alpách přibude oblaků. Na horách v Česku se zase projasní a uvidíme na dalším obrázku, že nejvíce oblačnosti. Můžeme čekat v pondělí. To by se mohla třeba na Šumavě a v Krušných horách objevit i nějaká přehánka. Oteplování v horách vyvrcholí stejně jako v ostatních oblastech v neděli. V pondělí už tam bude chladnější. Pokud vás ovšem láká spíš jaro nebo dokonce léto, pak nejslunečnější a taky nejteplejší počasí v Evropě nabídne o Kypr. Teploty i přes 20 stupňů Celzia. O něco chladněji bude na řecké pevnině. Docela pěkně má být i na Baleárských ostrovech s teplotami okolo 20 stupňů jen o málo chladněji potom v Římě. Na obou místech ale může přijít ojedinělá přehánka. A nejvíc deště zažijí ti, kdo vyrazí do Paříže nebo do Londýna. Teploty tam budou dokonce nižší než u nás v Česku a prakticky denně bude pršet. V Londýně čekají v neděli dokonce i bouřky. Zatím ale ani v Česku není teplej. Maxima kolem 11 stupňů měli jen na Jižní Moravě, ostatní oblasti do deseti. A co nás čeká dál, ještě před škaredou středou přijde zítra úterý. Ovšem taky docela škaredé. V růžových oblastech bude sněžit, v zelených zase pršet. Je vidět, že odpoledne můžeme čekat sněžení opravdu už především na horách. Kdo se ale ještě těší na lyžování, bude možná rád, protože v Krkonoších, Jizerských a Krušných horách může připadnout 10-11 cm nového sněhu. Ostatní hory jenom tak 5 až sedm. V nížinách zatím není počasí taky na to, abychom odložili zimní bundy a kabáty. Zítra ráno může totiž sněžit i v nadmořských výškách kolem 500 metrů nad mořem. Teď se ale podíváme na vaše obrázky ze sociálních sítí. Ukazují dnešní ráno hned ten první východ slunce, jak ho zaznamenali v Milevsku. Na druhém obrázku uvidíme taky hraní obrázek. Slunce se ale nad mraky moc nedostalo a ukázalo takzvané krepuskulární paprsky. V Krušných horách ráno poletovaly sněhové vločky a s oblačností a jejím přibýváním východně od Prahy byla vidět i korona. Novohradské hory ráno a odpoledne. To je vidět na kontrastu těchto dvou obrázků. Teď se ale pojďme podívat, jak to vypadalo na družicových záběrech s oblačností. I když jsme u nás měli nepatrné přehánky, teď už se rozpadají a od severu východu se k nám valí další oblačnost. Tuhle oblačnost ze severu můžeme čekat už v noci a zítra během dne bude ovlivňovat počasí v Česku. Pak už bude počasí trochu střídavější. Jak vidíte, zítra odpoledne se k nám začne nasouvat hřeben vysokého tlaku vzduchu. Zatím to bude ale jenom jeho okraj, takže mraku může být hodně i proto, že vzduch přichází ze severozápadu, tedy ze severního moře, kde je vlhko. My se ale podíváme, jak to vypadá dál. Biozátěž to bude zítra na jedničce a slunce vychází 5 hodin 58 minut. Počasí v noci oblačno až zataženo, řekli jsme od severozápadu se bude přidávat déšť dež, nebo déšť se sněhem, postupně sněžení od 500 metrů nad mořem. To platí ještě pro ranní hodiny, ale odpoledne je čekejte sněhové vločky v 700 metrech nad mořem. Zítřejší maxima 6 až 10 stupňů Celzia, tam, kde nebude sněžit, tedy pod 700 metrů, samozřejmě občas sněhové přehánky, dešťové přehánky. A ve středu ve čtvrtek ještě proměnlivé počasí. Často se bude vyskytovat sněžení, nejníž by mělo sahat ve čtvrtek ráno ve 400 metrech. V pátek potom počítáme s projasňováním, i když ranní teploty by mohly být spojené i s mlhami. Od soboty do pondělí čekáme proměnlivou oblačnost, nejmíní bude v neděli a maxima mezi 13 a 17. Pak se začne pomalu ochlazovat. Teď události